Nazdárek lidi, tady Jacky a já vás vítám u dalšího dílu z našeho Open Race multiplayeru a dneska jsem tady opět s Pospou. Čau čau. A s Honzou. Čau. Takže my jsme minule skončili tady v Přešticích, což je zhruba na půli cesty, no a dneska budeme pokračovat dále do Klatov. Tak a já budu pokračovat dále do Plzně. Tak. Vzhledem k tomu, že já stojím dál od budovy, tak by asi bylo správný, kdybych odjel dřív, takže já se rozjíždím a pískám, měj se Jacky krásně. Tak my se na to podíváme takhle, čau čau. No a v momentě, kdy já se pohnu, tak už asi můžeš vyrazit. Tak. Tak já se otočím na druhou stranu, podívám se na průvodčího. Tak, dobrý. Tak já taky myslím, že můžu vyrazit. Nebudem plecháče nějak šetřit, hezky tam hážeme výkon. Odjezd nám trochu buguje, ale doufejme, že to bude v pohodě a že to nějak projedem. Co sběrač, nezapomněl si? Já jsem ani neměl druhej nahozený, takže nebylo na co zapomenout. Na to, že jsi tady stál týden, tak... to je pravda, to možná stihli doběhnout i ti ze zastávky, že? No. Tak, kdo tady si máme vzpomíná, o čem jsme mluvili v minulém díle, tak ví, o co jde. Přesně tak. Tady vedle Jackyho šupuje zrovna Berta. Super. Tak přece se nám aspoň teď zavřel, tak aspoň se zavřel. Takže odjíždím už tam hodíme hezky 100% a ať plecháč jede. No a naší příští zastávkou jsou Lužany, což je ta zajímavá zastávka a to za chvíli uvidíte. Tak a já mám Přeštice zastávka. Ty tam zastavuješ, jo? Já tam zastavím, no. Tak, my tady máme 80. Takže to za chvilku vezmeme za to. A jdem. A mě to krásně jde 70, teda něco málo přes, ale to je jenom takový drobný detail. Nádhera, když jsem ten sběrač stavoval, proč se nestavoval, dobrý. Tak, jaký takový malý detail? Když jenom malej, tak to je dobrý. Přesný. Přemýšlím, jak jsou ty Lužany daleko, moc si to neuvědomuju, na to, že jsem si to tady projížděl tak 3 dny zpátky, tak už mám zase totální okno, ale to se asi dozvíme včas. Oni jsou myslím trochu dál. A nejsem si teď jistý. No vzhledem k tomu, že už vidím tabuly, tak zase tak daleko nebudou. Tak to byly asi Borovy. Tak to budou Borovy asi, no. Takže Lužany jsou ta zastávka, kdo minule si pamatuje Jackyho video, tak v polovině peronu je tam stahovačka. My už si předem zkusíme, jak se stahuje sběrač, dobrý, jenom péčkem. No a tady už vidíte, připravte stažení sběrače. Tak já tady budu za chvilku přijíždět do Přeštic zastávky. Že uvidíme, kdy tam dojedeme. Tak, tady krásný pole. Nic tady není. Tak. Tak, my jsme mezi tím stáhli sběrač. No a pokusíme se nějak, pokud možno, zastavit až za tím hluchým místem. Protože jinak bychom se dostali do nepříjemné situace, musela by přijít další pomoc kamarádovi. Víš, co tím naznačuju? Vím. Tak, ta bude před zastávkou. Super. To stáhnem. Se mi tady nějak buglí textury a jdu úplně mimo kole. Dobrý, už jsem opravil. Jak se ti to povedlo? Nevím. Prostě Pražec byl mimo tu kolejnici. Takže my jsme mezi tím zastavili v Lužanech. Tak, paráda. Mohli bychom si udělat screen, protože je to tady celkem pěkný. No a pokračujeme dále a naší příští zastávkou jsou Borovy. Tak já přijdím do zastávky. Teďka momentálně jste měli jedinečnou možnost vidět, kdy to natáčíme. Tím, že se tam hodí název toho screenu, ale já myslím, že to není nic tajného. To není. Tak.
Ale jo, to hnát v reálu plecháče tak, jak ho ženu teďka by asi nešlo. Ale když nám to v Open Rails ampermetr dovoluje, tak proč ne? Tak, jak vzadu. No, vzadu se mohl zastavit trochu blíž, ale co už. To doběhnou lidi a v pohodě můžeme jít dál. Tak jo, jiskeno na průvočí a jedem. Jo, zase dynamika. A jedem. Tak a další zastávku máme Chlumčany u Dobřan. Přesně tak. A už seš poučený, jak se zastavuje? Už jsem poučený, nebo vlastně jsme poučený, všichni. Zastavuje se před přejezdem. Z tvého pohledu, to je důležitý. Jo. Nebo, ne, počkej. Z obou. Ze všech pohledů. Ze všech. Prostě vždycky před přejezdem, jo? Jo. Pokud tam teda je peron. Protože když se jede od Plzně a jedeš do odbočky, tak tam není před přejezdem peron. Tam se musí zastavit až za přejezdem. Jo, to je pravda. Tam je jakoby jenom na té průjezdné, je na obou stranách. Ano. Jo, už vím. Tady projíždíme krásným lesem. My projíždíme krásnou rovinkou, která je strašně dlouhá, je tady v uvozovkách jenom 80. Jo, u silnice, ne? U silnice, přesně tak. A už jsme u tabule před zastávkou pro Borovy. Tak, já tady mám předvěst. Tak. Super, to je nějaký lesní cesta. Nebo spíš, no, lesní cesta, jsou tady jenom moje teda ty signalizace elektrická, teda elektrická, zvuková. Tak to může být i u lesní cesty, že jo? To je bezpečnější, no, aspoň. Já jsem teď nějak zapomněl brzdit, to bude celkem průser. Já nevím vlastně vůbec, na co jsem myslel, ale tak nějak jako jsem si v klidu jel, zapomněl jsem, že už jsem na zastávce. Tak, bude to takový trochu krizový scénář, ale úplně v klidu to zná. Bude zajímavý. Tak, my přijíždíme teda do Chlumčan u Dobřan. Tak Jacky, ještě bych to mohl hodit na tebe, že jsi mě zaměstnal. Jo, to... Promiň. Začnu mluvit o výstražnících a já si v klidu valím 80 a... Takže vlastně za to můžu já. No, tak samozřejmě. To je nejjednodušší. Jo, jo. Ale na to, jak v ruce jsem brzdil, tak jsem to ještě včas povolil. A to bylo zastavení jako do peřinky. No a můžeme pokračovat dále. A naší příští zastávkou bude zastávka Červené Poříčí. A taky za chvíli projedeme Hradlo, což je taky důležitý. Tak, stavili jsme nádherně. To je zajímavý, na levý straně se závody nezvedly a na pravý jo, no co už. Zajímavá porucha. To. Ani to už nezvoní. Zajímavý. Tak. Vykouknem z okna. Písknem. A jedeme. Honzo? No? Nechci nic říkat, ale proč právě jedu přímo proti něčemu? Protože tak Open Rails dělá. To něco právě zmizelo, takže je to OK. Dobře, no. Ale to Open Rails tak dělá je správný, protože někde v těchto místech i Jacky, myslím, minule něco potkával, ne úplně logicky, takže... Jo, cisternu a žehlu. Nebo co tam bylo. Tak já mám další stanici Dobřany, takže valíme do Dobřan. A já Červené Poříčí, jak už jsem říkal, to je celkem hezký název. Díky všem, si myslím zrovna tady za Chlumčan, mezi Chlumčanama a Dobřanama, tak po pravé straně bys měl být něco jako zarostlou druhou kolej, pokud se nemýlím. Jo. Já vím, že to bylo v Přešticích, ale nevím, jak to tady, takže se budeme, jo, je tady no. No, má to tady naježděný Honza. Já jsem právě potkával krásnou levitující srnku, která mi teda naštěstí nevběhla pod kola.
tady máme šturc. Nebo spíš hromadu štěrku, nebo co to bylo? No, to jsou ideální šturci. Tak, 5 promile klesání. Nádhera. A zrychlíme na 80 a jedem. Valíme do Dobřan. Jo, jo, taky tady teď mám 80. Přemýšlím, kde je tady 90. Honzo, ty jsi odborník. Potom je to pro zatočníkem, ale je i tady někde dřív? Tady myslím ne. Nebo s zatočníkem. Potom je ještě před točníkem. Chvilku myslím. Ale nejsem si jistý. Tak uvidíme. Ale tak 80. Zblbitou 90, že jedu taky 90. Tak, jaký mostek dřeviny? No dřeviny asi ne, ale... Ale jo, takový dřeviny je. Tak, 70 tady máme, tak zpomalíme. Já tady mám takový trochu větší mostek než dřevěný. A už každou chvíli bych měl být v červeném poříčí, jestli se nemýlím. Tak tady máme vedle nás solární panely. To je ideální pole využitý, no, to je pravda. To jo. Je to čistá energie. No, čistá, v uvozovkách čistá, no. Je pravda, že to stojí dost na výrobu a na zrecyklování ještě víc. Právě, tady je problém s tou recyklací, no. Hm. Nebýt toho, tak je vlastně čistá. Tak, tady máme očekávat 40, takže logicky pojedeme do odbočky. Takže necháme to jet výběhem a jedem. Jinak teda děkujeme vám za ohlasy u minulých dílů. Který byly teda víc než dobrý. Honzo, děláš teď něco důležitého, nebo můžu říct konkrétní čísla, ale... Konkrétní čísla teďka momentálně říct nemůžu, protože budeme křižovat s někým v Dobřanech. Okej. No konkrétní čísla nejsou důležitý, ale prostě ty zhlídnutí jsou tam opravdu hodně pěkný. No a Honzo, to... mám tady teďka 90 za červeným poříčím. Tak to. No a naše příští mám stanice je první stanice dnešní a to je Švihov u Klatov. 40 to očekávají 40. Tak. Tak měl, Jackie by měl jet v budově. Jak uvidíme. Jo, tak snad pojedu. Pojedeme krásně 40, je tedy rovina. Je nádhera. Tak 60 tady máme. A když si to zapamatujeme, stejně na to zapomenu, ale co už. No to je klasika. No kdybys to měl naježděný opravdu, tak bys věděl prostě a nepřemýšlel bys nad tím, ale... Takhle to je. Tak. Jo a k budově jedu v pohodě. Klasika, před náma vagón, tak snad zmizí. Nebo taky ne. Nebo taky nezmizí a projedem ním, no ale tak co. Jinak nebojte se, o té před 200 pro 70 vím. Ale to je tady celkem daleko, takže v klidu ještě můžeme 90. Tak. Co budu Honzo potkávat ve Švihově? Měl bys tam potkávat nějaký manipulák, ale vzhledem k tomu, že spotkával nějaký vozy na trati, tak si nejsem úplně jistý, jestli ho tam potkáš vlastně celý. Vlastně jenom. No jde o to, co z něj zbyde, no. Nějaká mašina a dva vozy asi. Tak. Tak já jsem zastavil v Dobřanech. Můžeme zvednout ty přední zbrač. A který si můžeme podívat po Dobřanech. Já to už víc nejde oddálit, tak to. Tak já potkávám už po třetí ten samej vagón, tak... Uvidíme, co z toho manipuláku zbylo, no. A tak lokomotiva, ta by mohla zbyt. Uvidíme, no. Tak a vyčkáme na Honzu. Který už přijíždí. Který už přijíždí.
Doufám, že tě uvidím. No, ještě jsem kousek, no. Teď jsem právě vést, tak. No, v pohodě, aspoň to je jako v reálu. Nebo podobně, tam taky nepřijedeš a neodjedeš hned. No Honzo, tak mašinu vidím, ale na stejné koleji, na kterou jedu já, takže. Tak snad ji projedeš a nevrazíš Tak jsem ji neprojel, ale vrazil do ní, no. Zajímavý. Mašinu se třema vozama, nádhera. To je pěkný. Jak to vyřešíme, počkej. Co kdybych tě odpojil a ty ses odpojil? Můžeme to zkusit, no. Tak, rozpoj se. Vlak má 10 hráč. Honza krásně sykám, nevím proč. Je třeba úplně zastavit a my úplně nestojíme jako. Jo. Tak Honzo, je to rozpojený, zkusíš se odpojit s tím Honzou 3? A nebo víš co, já tě zkusím odebrat, počkej. Ne? Jo, paráda, no. Jsme si krásným způsobem vyčistili cestu. A můžeme směle pokračovat dále, po menších technických problémech. Tak já už teda jedu taky. Akorát se mi Honza nějak sekal, nevím proč. No mě to tady tak nějak divně. Takže to nebyl úplně plynulý přejezd, ale co, vlak jsme viděli, takže v pohodě. No aspoň jsme poučení do příště, že to budeme muset zvládnout bez v úvozovkách počítačového provozu a... No no. Ale tak tady ty křižování v těch Dobřanech vyšly docela v pohodě. Akorát tady byl problém, že se sekal ten jedoucí vlak trochu, no. Nebo ta Berta, ta byla taky ve těch Přešticích, to byla taky v pohodě. Jo, ta neblblá, ta byla v pohodě, no. Tak když stojí na boku a neblokuje, nezasuhuje vůbec do té cesty těch vlaků, tak... No, to asi taky dělá dost, no. Jo. Tak, my další zastávku máme Dobřany, zastávka. No a my jsme právě teda zastavili ve Švihově, úspěšně nakonec, po tom, co jsme si pročistili cestu. No a naší příští stanicí je zastávka s krásným názvem Dechtín. Tak opouštíme Dobřany a jedem. Tady máme tu 60 a 90 dokonce. Tak to je pěkný. Já jsem výjimečně nezapomněl, že je tady 80, to je celkem mimořádnost. Protože jinak, když vyjíždím ze stanice, no tak jako kdo to má vědět, že jo? No no. O to je dobrý to ARR-ko, no. Že tam si to navolíš a nezapomeneš na to. To je pravda, no. No. Ale tak zase ARR-ko. Pokud tě to nebaví, tak můžeš jezdit s ARR-kem, ale... Přesně. Jinak hezky si to musíš užívat na ruku, i když musím uznat, že v té 17 to ARR-ko prostě funguje tak věrohodně, že to je úplně úžasný. Hmm. To je zase něco jinýho trochu, no. Ještě by to chtělo VTBčka, už by to bylo nádherný. Jo jo. Tak 90-ku to máme hnedka. Tož je nádhera. Já si taky nestěžuju, mám úplně jinou lokomotivu, trochu jiné generace než ty, ale taky jede krásně, takže. Tak když to jede, tak je to v pohodě, že jo? Jo. Dokud tam není nějaká mašina proti tobě, tak je to jedno. Což už doufám teda nebude. Neměla by být. Tak, ta bude před zastávkou. Doufám, že je tady 80. Tak dáme výběh a pojedeme výběhem. Tak přijíždíme do Dobřan zastávky. A já už jsem strašně blízko Dechtína, zase jsem na to nějak zapomněl. Ale ona, ta tabule je tady hodně pozdě, takže... No, to dáš, v pohodě. Jo, však. Toho se nebojím, musí být ta tabule aspoň trochu dopředu, ale...
Trochu jo. Může to tady v tomhle oblouku. A jednou můžeme brzdit trochu dřív, ne jak všechny ostatní zastavení byly takový dost prudký, ale tak co no. Když máme zpoždění, tak ideální. Jo jo. Tak očekávej 70, tady máme. Tak, super, zastavili jsme. Pro nás platí to samý. Zastavili jsme v Dechtíně. No a už nás čeká pouze poslední zastávka, Točník. Jo, tady si možná taky udělám miniaturu, možná, ještě uvidím, co použiju. Ale tohle to je taky hodně hezký místo. Tak já už pojedu, aby nám to vyšlo zhruba tak stejně. Kde ty seš vůbec? Teď budu projíždět Plzeň Valcha, protože tam někdo psal, že se tam nestaví. No, nevím, jak to tam s tím je, co tam stojí a nestojí, ale... Tak já to projedu, aby to bylo zajímavé. Asi by se nic nestalo, kdybys tam zastavil, no. Ale když to projedeš, tak bychom mohli dorazit tak stejně, no. No a teď vyjíždím do Břan zastávky. Tak, tady máme teda 70. Nebo budeme mít. Takže se na to dáme bacha. Tak, tady máme nějaký mostek ještě přes trať. A jedem. Tak, pak máme teda Plzeň Doublovce. Což už je teda blízko Plzně, což jste mohli poznat z názvu. No tak vzhledem k tomu, že to má v názvu Plzeň, tak je to fakt nečekaný, no. Ale tak ono přece jenom z té Valachy to ještě kousek je, to se nezdá. Nevím jestli 7 km nebo kolik, nemám tady teď ty vzdálenosti, ale ještě celkem daleko prostě. Z Valchy do Doublovce je to 4 a na Hlavák je to 7, no. Tak, já se tady napiju. Já už bych taky mohl, vzhledem k tomu, jak jsem v minulém videu bojoval s chraptěním, ale dneska je to naštěstí celkem v pohodě zatím a zvládám, takže. Taky mluvím o poznání míň, to je hodně důležitý. No tak a už jsme u předvěsti pro automatické hradlo Točník. A je to opravdu automatické hradlo, že jo, Honzo? Přesně tak. Točník je zastávka s nákladištěm. Ano. Tudíž můžu říct svoji 80. oblíbenou věc. Co, no, promiň, Jackie. Pojď, já jenom říkám, že tady máme 80. Jo, já jsem chtěl říct, aby Honza řekl svoji oblíbenou kombinaci, co je teda Točník. A hr, Točník, NZ. Přesně tak. V tom máte obsažený všechno podstatný. Tak. Máme zdálnostní upozorňovadla. Před 200. A který je volno. Což je super. Tak, teď nám to trochu padá. Nebo nepadá, ale jedem s pádem. Tak. Máme nějaký most, nebo co to je? Asi jo. Jo, už to vypadá jak most, aspoň. Z dálky to vypadá úplně jinak. No a my jsme právě teď zastavili v Točníku. A jak vidíte, tak je tady opravdu manipulační kolej u budovy, ale není to bráno jako stanice. Je to jako AHR a NZ, neboli zastávka s nákladištěm. Tak no, není tady ten peron nejdelší, ale kdybychom zastavili líp, tak ještě jeden vůz bychom sem asi narvali. No, tak zapískáme a valíme. Tak já budu projíždět Plzeň Valcha, nebo vlastně už projíždím, aby nám to vyšlo tak nějak pěkně. Tak já to nebudu moc hnát, protože přece jenom z těch Přeštic do Klatov je to blíž, než to máš ty, takže i minule to bylo vidět, že jsi tam byl dřív. Takže já pojedu tak nějak v klidu a...
na odjezdu volno, nádhera. Tak. Plzeň Doublev CLK. Tady je taky někde ta stahovačka, ne? Jo, jo, tam by měla být. Měla by tam být. Jo, to je před zastávkou, myslím, že, teda, jo, před zastávkou to je. Někde. Jo. Tak, my to... Jako, no? Před zastávkou, myslíš před Plzní zastávkou? No, Plzní zastávka, no. Jo. Tak my zrychlíme teda na 80. Na opakovači máme výstrahu, tak vidíme, ale ono se z toho vyklube stejně volno, takže... Tak vzhledem k tomu, že za Valchou už máš jenom Plzeň, tak na tom není nic divného. Jo, to taky fakt, no. Na vjezdu do Plzně bys měl mít výstrahu, takže... Ale vzhledem k tomu, že správně by ti ten opakovač vůbec neměl nic ukazovat, takže jako... Dá se tam vypnout na tom S-u? Bčkem nebo ne? Nejde. Já nevím, možná už jsme to minule řešili, ale... O, za řešili, no. Už jsem to asi zapomněl. No. Důležité je, že u nás jde vypnout a zapnout. Tak. Už tam je mezikruží, tak uvidíme, co se to vyklube, no. Tak. Tam mám taky, kdybych si ho zapl. Tak, 70, takže zpomalíme. Tak. Vedem nějak kolem 72, ať nám to pěkně vyjde. Na hlavák. Máme nádherný most. My tady máme taky nádherný most, který teda podjíždíme, ale už budeme každou chvíli v Klatovech. Dokonce dva mosty, tak to... A teoreticky můžeš v Klatovech ještě posunovat, kdyby si chtěl, že jo? No, s tím, jak bugujou ty vyhybky, tak bych do toho moc nešel, ale... Je pravda. Na předvěstí máme očekávání 60. A doufám, že to je k peronu. Honzo, tam to asi nejde ani jinak než k peronu, ne? No, nevím. Ale měl bys jet k peronu snad. A pak už budou Doublevce. A můžeme si doříct F6, tady už je tabule, takže ani F6 nemusíme otvírat. Vjezdu hezky 60 a očekávají 60, takže my bychom teoreticky mohli jet až nevím kam. Ale já myslím, že nám bude stačit, když s tím plecháčem někam vyšibujeme, což vlastně nebude nic nereálného, protože většina vlaků tady přepřahá a pokračuje dále. Přesně tak. Jsem ti to ukrad. Hlavně, že jste se zhodli, chlapci. A tady ta vyhybka mi přijde strašně prudká na 60. Ale tak co, vjezd nelže. Tak my jsme na předvěstí měli očekávě 80. Na předvěstí očekávě 80 a na návěstí dle na hlavní máme výstrahu. To je pěkný. Honzo, mohl bys se podívat na Klatovy a postavit mi to někam, kde bych mohl odstavit mašinu? Odstavit mašinu. Vzhledem k tomu, že máme ještě chvíli čas, tak já myslím, že není jediný důvod, proč neodstavit mašinku. Tak já myslím, že můžeme ho rovnou houknout a jedem. Tak, asi bys to měl někam mít postavený. Tak uvidíme, tak pořádně vyrazíme. Ono ještě prudký odpich se dá udělat tímhle stylem, že to chytnete myší. Ale to by v praxi asi nebylo úplně nejlepší. Ale krásně uděláte 40 během chvilky. No, když jedeš s jakoukoliv lokomotivou. Když tak mě ho navikuji jako správný posunovač, nebo něco takovýho. Prostě jeď, dokud můžeš. Tak vzhledem k tomu, že tady mám stůj, tak asi nemůžu. Tak uvidíme. Tak, my další zastávku máme teda Plzeň zastávka. Jo. Už tady jaký vidím, že máš
Zhašený návěstidlo. Zhašený, no to je taky úžasný pojem. Zhašený vápno. Ale nevím teda, jestli na té koleji, kam jsem tě poslal, tak jestli je tam trolej. Ale tak snad jo. Aha, není. Doleva? Jo. Jak to víš, že není? Ale tak máš jsem si tady všiml nahoře tabulky. Tak to máš pravdu, taky na to koukám, že kolej doleva je bez troleje, takže to zhodíme a v klidu tam dojedeme. Tak chtěl jsi někam odstavit, ne? No horší bude, až to bude po mně někdo nahazovat zítra. A ještě jenom tě chci upozornit, že máš vzadu červený světlo. Dobrý nápad. Teďka už máme opravdový posunový. Tak, to bude před zastávkou. Zvedneme sběrač. Tak tady vidím, že dopředu, když tam mám keř, nečeká moc lidí, takže tady to můžeme hned vodit. Tak. Jo, tady s tím plecháčem je to sranda u té stavovačky, když jdeš od Plzně. Myslel nějakou rychlostí, ale pak to ještě stáhnou ty stupně. Takže tady takhle. Krásně, jsme zastavili ve Šturcu, no a teďka už to, Jacky, můžeš komentovat ve velkým jak chceš, já už tady stojím jako mrtvá mašina, tak říkej něco zajímavého, ať je to i z mýho pohledu ještě o něčem. Tak jo, tak já teda přijíždím do zastávka, Plzeň zastávka, a právě teď jsem zastavil. No, tak to už máš kousíček na hlavní. Tak, tak v záru nám to nevyšlo od dveře, no, ale tak, jedny dveře. Tak pokud já si myslím, že ale můžeme hned kavět. Tak. Tak a jdem. Hnedka jdem, ať tam jsme co nejdřív. To je dobrý přístup. Jinak jasně. Řeknu to za Jackyho, za chvíli bude přijíždět trať, která vede na Domažlice. Ta je taky součástí téhle tratě, no a už jsme o tom mluvili minule. Klidně se tam někdy příště můžeme projet, pokud o to bude zájem. Jo, jo, přesně tak. No a stočí se takovým prudkým obloukem doprava na hlavní nádraží. To je tak prudký oblouk, že je to až skoro zatáčka, protože tam na tu 60 je to opravdu hodně, hodně prudký. To máš pravdu. Tak, most přejíždíme. Může to být krásný prudkou zatáčku. Zatáčku, jo. Jo, jo. Ty jsi neslyšel, Honzo, o čem jsme se předtím bavili, tady je to dovolený. No. Wow, to je pěkný. To je pěkná návěst, 40 a výstra, ale místo pětky tam svítí 0. Co? Jo, tam to dělá problémy. 0? No. Ale měla by tam svítit 3, myslím. 3, jo. Takže žádná 5, Jacky. Tak jo, no. Ale 30 nepojedu, to by bylo moc pomalu. Ale nejsem si jistý, jestli zrovna na tu kolej, na kterou jedeš. Tak. Kdyby to fírové brali jak ty, tak by to asi vedlo nevím kam, no ale. Tak. A je tak v reálu bych to samozřejmě dodržoval, že jo. Nebo nevím, jak bych dodržoval nulu teda, no ale. Tu 30, jo. A který máme... Asi dodržovala špatně, no tak zastavil bys u vjezdu a čekal bys na instrukce, no. No. Já tady máme dokonce i posun dovoleno, tak to je aspoň pro dalšího fíru, super. Tak. Zkusíme před návěstidlem krás, jo, rychlo brzda nechci. Tak, já si myslím, že to můžeme ještě přitáhnout trochu. Už to zarvem lokomotivní. Tak. Přijeli jsme úplně nádherně, jsme zastavili. Hodíme se do světla na posun, ale my už nikam nepojedem. Tak. A tohle by asi už mohl být teda konec. Protože už myslíš jsem tady si, zastavil. Že už to bude opravdu konec? Já si myslím, že už to opravdu bude konec. Já si taky myslím, protože tady už není co vymýšlet, takže pokud se vám další epizoda naší společné jízdy s Jackym líbila, můžete dát like.
Přesně tak, pokud se chcete na něco zeptat, tak se samozřejmě ptejte do komentářů. No a pokud tady bude nějaký hodně vysoký číslo lajků, tak někdy příště, až se zase s Jackiem domluvíme, tak natočíme něco společně. Takže já ti, Jacky, děkuju za tuhle krásnou jízdu. Jo, já taky moc děkuju Honzovi, který nám to tady doprovázel. Přesně tak, no a my se uvidíme zase u nějakého dalšího videa, takže čau. Ahoj.